Tam jsou velmi dobře opevněný, já zatím projedu takový menší útok na ten tábor. To je z téhle strany vypadají úplně nepřipraveně na nás. Dobré, tak já jim to tam zlikvidujem. Protože oni mě nevidějí? To je docela nepříjemný, že mě nevidějí. Jak tam postávají úplně v pohodě. No, tam se tam je docela slušná palba na tebe, o tamtuť, z toho kopce. Já je dostanu. Jen aby si k ním stihl vyjet včas. V pohodě, Artiny už tam mám připravené. To samo Vente má jaký dostřel vlastně? Vím, že u toho malýho si stěžoval na malý dostřel. No, to samo Vente tam nemá dostřel, tam má dostřel a jenom před tu skálu, takže ne, tam nemá dostřel. No to samo Vente je spíš stíhač, no. Dobrý, rozbíjí to tam. Jadil. Už tam vidím ty snipery, no. Ne, kam to běžíte? Zpátky. Zpátky, zpátky, vylečíme se. A do toho bunkru pošleme střelce se samopalama, ty tam jsou nejlepší. No, tam asi koukám, tam se to docela rozdrtil. A ještě tam je nějaká budova na té cestě u tebe. Tam idem právě průzkumným vozidlom. Tam jsem si původně myslel, že by mohl být ten tajný úkol, ale ne, Bishop byl tajný úkol. Dobré, idem na průzkumným vozidlom. No tak dostaňte je, dovažte tohodle, super. Taková bitka o bunkr, ale myslím, že to vyhrajeme docela s velkou převahou. Jo, super. Ale teď musíme pomoct, protože ho tam teď si jinak nedostane. Zkus se do té budovy i podívat. Posádkou. Dobré. Jestli tam něco není třeba, víš co. Tam by mohlo podle mě něco být, no. Tak už si stáhněte. Nič, není tam nič. Nic, tak to je jenom taková budova prostě. Dobře, no. Uprostřed. Uprostřed ničeho. Dobré, tak na té cestě nič není. Super, no tak tajný úkoly máme splněný, ještě to jsou nějaký Daimlery poházený a ty máš teda teďka obrovskou armádu, že jo? Jo. Tak v tom případě proveď drtivý útok na ten tábor, já tě budu tak nějak podporovat, budu to tady obcházet a starat se o ty bunkry. Protože tady vidím ještě jeden bunkr, tak pro ten si jdu. Pak tam ještě jeden u té vlajky, tam určitě někdo bude, tam se na to je počkaj. Tady je i německý dělo poškozený. A Matilda tě čeká, ale myslím, že s takovouhle početní převahou to nebude problém. To nebude problém. Bunkr beru. Dobré. Běžte, běžte! Škoda, že za bitvu v budově nejsou zkušenosti. No to fakt nejsou zkušenosti? Ne. Tak to jsem ani nevěděl. To je takový docela na nic, no. Jinak už by moji střelci se samopalem měli hvězdu a tohle by vyhráli s větší převahou. No tak střílejte! Dobrý. Dobré, Matildu mám. Já už jsem se bál, že budu mít trošku ztráty tady, ale ne, zvládli jsme to. Jak to tam drtíš těma tankama? No, to se mi líbí. No tak proti takovýhle tankový armádě fakt se nemají žádnou šanci. Útok! Pěkně. Tam asi tu je nějaká super lehká mise. No, očividně jo. Ještě tolik tanků, co nám tady naházeli. Ale ani v té první misi nám nedali tolik tanků na získávání. Ne, ale to sami lůbí fakt. No, tak to se nedivím. Já jsem docela rychle odradil. Hlavní úkol splněn, nový hlavní úkol, přemístěte a rozestavte 88 mm flaky na vyznačená stanoviště, abyste mohli odrazit protiútok. To tyhle bude horší asi. Tady vidím, že jsem, jo, přijeli mi nákladňáky, který táhnou flak. A posádky, tam asi. Mám další posádky pro tanky. Kde jich máš? V nákladňácích. 4 posádky pro tanky. Dobré. Jak to rozdělíme, protože teďka máme bránit 2 body. Víš co, uděláme to takhle. Já vezmu všechny flaky na ten bod, no vlastně ne, já musím ty flaky dát na místa, kde to je dáno, že jo. No určitě jo. Tady nalevo nech opravovací nákladák, protože tam napravo je zásobovací stanice.
Dobré. Pozbírej si všechny ty Daimlery, co tady jsou poazený okolo tohohle toho tábora nalevo. Tady máš na to další dvoje posádky. Ať máme fakt jakoby co nejlepší výzbroj na to. A že ti pošlu další dvoje posádky ze zdola. Dobré. Tak, vy se přesuňte dopředu trochu. No a já bych to asi viděl tak, že svoji armádu soustředím napravo. Jo, napravo soustředím. Takže ty pojdeš k zásobovací stanici. Já půjdu k zásobovací stanici, tam si udělám i minový pole, protože já mám s sebou mini. A tam to udržím, použiju tam i ten můj flak. Ty si zatím tady vyzbroj všechny ty Daimlery, pozbírej si je tady po okolí. Je jich tu hodně. Já k těm flakům pošlu ty německé vojáky, který jsem dostal na začátku. Aspoň tady k těm, protože tady to nebudu tak moc hlídat jako tam napravo. Takže hádám, že já budu bránit tady bez zásobovací stanice. Ano. A já ubráním, druhou stranu, no. Mohl bys mi tam poslat třeba nějaký Daimlery na pomoc. Dobré. Dobré, já ti tam pošlu ty dva Daimlery, které mám teď. Dobře. A tam asi počítám s tím, že tady nalevo teda s tou tankovou převahou to rozdrtíš natolik, že budeš pak schopen přijet třeba i za mnou, jo? Jo. No, já si pěkně použiju ty bunkry, i tu věž vlastně. Škoda, že nemám ty snipery, no, tak to mě teďka mrzí. No, co se dá dělat? Tu posádku, kterou jsi mi poslal, tak ještě mi daj. Jo, už tam je? Jo. Já vidím jenom jednu. A kde je druhá? Nevím. Jo, druhá už taky jde. Dobré. Jo, už ji vidím. Tak dávám ti tu druhou. Vás pošlem sem, kde jsem nechal to moje průzkumné vozidlo. Tak, jak se ho tady rozestavíme? Nejdřív uděláme minový pole, to je jasný. Oni pojedou odkač. Kolko Daimlerů si našel? Jsou tam, jak jsou ty výbuchy, jsou poházený. Projď si to tam celý, ono jich tam bylo dost. Ale myslím, že dva jsem viděl určitě. No dva jich mám právě. Tak to projď ještě směrem dolů, jestli tam nahoru není někde jeden. No pokud nejdeš, tak máš ještě průzkumný vozidla, nebo ty už máš taky obsazený? Ne, s jednou posádkou běžím preto moje průzkumné vozidlo, které jsem tam nechal u Artiny. Dobře. Tak, já si tady nahážu miny. Uděláme minové pásmo, přesto jen tak neprolezou. Velké přípravy. Ano. A kdo dokáže projít přes naše miny, tak o něj se pak postaráme flakama a použijeme jejich bunkry a všechno, co tu mají. Všechno, co tu mají, použijeme proti ním. Tak, no další zatím to sem. Tu posádku, kým nenajdem nějaké vozidlo pro ně, tak pošlu k dělu. Dobře. Tam je vlastně to jedno německý dělo, tak to použij. Jo. Tak. Konečně opět máme minové pole. Super. Ještě tady to uděláme. A vlastně tady se zhorami neprojedou téměř. No možná tady mají takovou malou mezeru, že by možná mohli, ale snad se jim to nepodaří. Pravděpodobně se tu tam ještě jednu minutu takhle hodíme. A to jsou asi všechny miny, co mám. Dobře, takže jedna posádka mi zůstala volná, kterou dám k tomuto dělu. Dobře. Jo, to jsou všechny miny, co mám. A Daimlery pošlu k tebe do zásoby. Jo, ty mi pošli sem na pomoc, aby byli připravení. Tak, já budu chtít protitankový puškaře v bunkru a druhý v druhém bunkru. Kulomečíci, budete podporovat tady to dělo. Tady musíme mít flak a tady ještě nějaký německý dělo, kterého jsem si teda předtím ani nevšiml. Tak, puškaři zatím ustanou vepředu, ty nám budou hlásit nepřítele, jestli už jede. Chci tu autoblindu, jasně. Chci tady teda ty dvě děla, co jsme dostali. A k dělům půjdou potom střelci se samopalama a plamenomečici a zdravotníci je budou léčit, jo. Já to budu mít rozestavení docela dobře, se mi zdá. A když ztratíme flak, tak tu máme jeden náhradní. A ještě tu máme tohleto protitankový dělo, který má teda 39 HP, ale to nevadí. Tak jo, tam asi, jsi připravený? Ještě ne. Já ještě si opravuju svoje vozidla. A tam máš ještě jedno to poškození dělo lepředu. Jo, ještě k tomu. Akorát mám jeden opravovný náklad, tak víš jak. Jasně, to trvá. Průzkumné vozidla už posílám k tebe. Tady se mi nelíbí, že to mám bránit tady nalevo, radši tam pošlu ten záložní flak. Dobré, zatím dávám
Na... No, já to tam pošlu a pak mi povíš, kam mám dát ty průzkumné vozidla. Jak jedou ty čtyři průzkumní? Právě u toho příjezdu, jak tam bliká ten terčík pro jedno dělo, tak tam je nech. Dobré, hned tam pošlu, tohle je zpraveno. Tak, tenhle tam musí jet a to najde sem. Matilda bude tu. Takový velký přípravy. Tím, že ty nemáš takový dostrel, tak ty budeš moc vpredu. Tak, jeden flak je na místě. Dva panzery sem. Vyběžte k němu. Nebo, tady dáme plamenomečíky. Takže sem. No, velké přípravy. Jo no. No tam asi ale ty s těma průzkumné vozidlama jel dál, než kam si měl. Já je tak ještě presunu, já je tam zatím iba poslal, protože já to potřebuji připravovat svoju obranu. Dobře. Tak a tady teda vyběžte k tomuhle flaku. Jo a máte samozřejmě povolenou palbu, to je jasný, že jo. Tady uvidíme, jestli tenhle bunkr vůbec využijeme, on je hodně vzadu. Uvidíme, uvidíme. A jedni medikové půjdou sem. S tím, že jedni tady budou od toho, aby léčili. A tyhle zůstanou léčit tady. Jo, dobre. Já jsem rozestavěný, tak nějak. Tak u těch tvojou flakou dám... U těch... Za flaky, alebo před flaky mám dát ty průzkumné vozidla. Kousíček za ně, aby tě nerozsekali jejich tanky. Ale to jedeš ke špatnému flaku. Jo, já je presuvám, oni se iba tady vydali. Jo, dobře. Samozřejmě tu máme autoblindu s naším hrdinou. To nám bude pomáhat. To krásný minový pole, budu se divit, když vůbec přes něj projdou. Jo, to jsi tam dobře připravil. Myslím si, že nemají moc šancí. Ne, ještě vás dám takhle. Tak jo, můžu dovíst u tebe flaky na místa? Jo. Co si myslíš, mám dobrou... Dobré jsem si tam připravil u těba ty průzkumné vozidla. Jdu se na to podívat, jak tam stojí. Taková hromada průzkumných vozidel na pomoc. Jo, budou se hodit, ale budou se hodit. Jako, čekám nějaký fakt brutální útok. Dostali jsme flaky, máme tolik tanků, takže teď by to mělo být asi fakt dost hustý, jo. Takže počítej s totálním masakrem. Navíc máme i Bizona na to, jo. Ne, Bizona, Bishopa. Bishopa na to máme, jasně, Bishopa. Máš vlastně máš nějaké posádky k tomu, aby si dal flakom? Jo, už tam běžej. Dobré. Tak, flaky jsou na pozici. Všechny. Ale zdá se, jako by se zatím nic nedělo. Nemusí tam být ještě u každého sedět? Pokud ano, tak za chvilku to bude splněné, už tam budou. Výborně, už tam seděj. Palba povolená, jasně. Hlavní úkol splněn, přemístěte a dostavte 88 mm flaky. A pozor, náš italský hrdina. To čo je? Je zvuky. To nevím. The Italian mobile infantry will protect you. Stand up. In the letter go, my boots. Oh, every day I will shine your boots. They are good boots, rich Italian leather. I know, I know. Your servant Ibrahim. Go away for God's sake. I don't buy anything from a man who grabs. But I can't, Lord. Not with all those British tanks out there. British? Where? How many? That is what Ibrahim's trying to do, Lord. Your servant Ibrahim is an honest man. You can take his word for granted. Ask anyone. Ibrahim is an honest trader of quality goods. Anyone who tells you different is a liar, bound to be cut down by the wrath of Allah. Like the British who shot at my poor camels. My helpless camels. And they howled in pain. Did they shoot from tanks? My poor camels. For a small fee to replace them, I can tell you about the British. Aha. Where? How many? Speak up now. I will, Lord. Please, just don't hurt me. British tanks are coming this way. So many, I've lost count of them. They cut straight through my caravan, and now I'm a beggar. This is Sergio's watch. Feldwebel, give the alarm. Commendatore gave his word of honor not to kill Ibrahim. Go to my tent. Go. Or I'll... As you wish, Lord. Dobře, nový hlavní úkol, držte oba tábory. Dobré. Tam asi tanky už jedou sem a navíc postřelili velbloudy, takže musíme pomstit velbloudy. Čo, ty si robíš srandu, ne? Musíme je pomstit. No ale slyšel jsi to, ten co tam přišel, co tam tak pokřikoval?
tak měl prej hodinky toho bratra našeho italského hrdiny. Vážně jsem zatím došel jeden Daimler. Tak ten neměl moc šancí. Ne no. Ještě ten Bishop jak ho tam střelil. Dobré, tak jako... No počkej, už něco střílí. Oh, a u mě už jenom taky? Co to je? 3 Matildy, Daimlery, 4 Matildy. Tak teďka Mini nás musí zachránit. Dobrý. Nevím. Doufám, že jo, jede jich strašně moc. Ale 2 Matildy jsou na minách. Tamhle ještě jede nějaký obrněný vozidlo, nevím co to vůbec je. Palte! Moja... Tvoj flak zničil moju Matildu. To nemůže. Jo, zničil. To nemůže, myslím. Střílejte, střílejte! To obrněný vozidlo! Dobrý, protitankový poškaři ho berou, tak vyberte Matildy! Ne, lečte to zdravotníci! To jak rychle nás střílí tím kulometem, to co bylo? Já tu mám docela tvrdý útok na mě. To mi povídej! Střílejte! Jeden flak bude ztracený. Palte, palte! No tak, dejte tý Matildy, co to jenom jde? Dobrý, to se ještě dá. Jeden flak jsme ztratili výměnou za spousty jejich tanků a některý tam stojí na minách, to je v pohodě. Střelci se samopalama se o to teďka postaraj. Běžte na ně. Zdravotníci, běžte léčit samozřejmě. Dobré, u mě zašli do útěku, ale mám je. U tebe ustoupili? Jo. Super. Máme to. Bože, už utíkaj, Crusader jedou pryč, jsem tam ani neviděl teda, ty byli u tebe? Ne, u mě bolí Matildy. Aha, já jsem teda měl taky Matildy. A vpravo tam jde Bishop podle toho tvaru, podle té krabice nahoře. Počkej, to byla celá obrana? I am going to tell you all that I know. Ibrahim is well known for his honesty. You will not be disappointed. Give me the watch. Easy, Dario. Go on, traitor, before I give you a swift kick. I got this watch from the great Rift warrior known as Tassi Nafarat. The bringer of freedom. The bringer of... what? He is a blessing to my people. Welcome like rain after drought. He leads the tribes to battle against the British colonists. He's a born leader, a gift of the heavens, from where he once descended on his silver wings of the angels. With a plane? An Italian soldier? Do you know him? Did you see him? Yes. Although he speaks our tongue well, I recognized him as a stranger at once. I was told he was wounded upon his arrival, but made a full recovery among the mountain folk who adopted him. He handpicks their best warriors and leads them against the British caravans. Sounds like Sergio. He uses his operational skills and knowledge of Arabic to rally the local tribes against the British. And when did you meet him? Over a week ago, Lord. About 5 days' walk to the east. What did he look like? Tell me, was he all right? Yes. He was fair and sweet, like red dates, Lord. With my humble eyes half closed, I'd say he also bore a striking resemblance to you. He gave me his watch in exchange for a British military map. It's his watch. This man tells the truth for sure. Apart from being alive, your brother's obviously quite busy, Dario. My God, Hans, I'm so relieved. I was beginning to give up on him. If your lordship takes fancy in the watch, you may have it. For a reasonable price, of course. Ibrahim is always ready to make a deal. No, úkol splněn, udrželi jsme oba tábory. Průměr, no tak ale tohle bylo docela jednoduchý ta obrana, to jsem se bál něčeho horšího. Tam já mám slabě. No protože tam asi zahrál to slabě. Ztratí jednotky jedno a mám že slabé. Já ztratil 5. A ty máš průměr. Dobře, takže já si myslím, že teda ty přípravy byly asi tak 1000x větší, než musely být, jako ta obrana byla fakt jednoduchá, nakonec díky flaku, minový pole, tam asi to asi měl jednoduchý díky tomu, že měl hromadu tanků,
Asi by bylo těžší, kdybychom se museli prostě soustředit jako, kdyby to prostě hrál jeden hráč a soustředil se na oba tábory, ale tím, že jsme se rozdělili, tak to bylo podle mě perfektní. No ale kdo sledoval pozorně ty ukázky, tak myslím si, že pro ten děj to bylo velmi důležitý, protože dozvěděli jsme se, že ten bratr toho našeho italského hrdiny je naživu a ještě prostě organizuje nějaký ty horský kmeny proti britským kolonizátorům, takže to je dobrý. Takže vypadá to s ním dobře a snad se k němu teda dostaneme, že ano? No, tak to doufám. Možná už v další misi uvidíme, co nás příště čeká. Ale pojďme se teda teďka vrátit zpátky do hry, i když my se jakoby nemůžeme podívat na to, jaká mise nás čeká příště, jakou máme armádu, že jo? I tak se tam pojďme teďka přesunout. Prosmik Halfaya je za námi a ta mise za mě byla docela zajímavá, jo? Hlavně teda se mi líbilo, že to byl zase takovej docela velký posun v tom příběhu a... No, vyzkoušeli jsme si i nový tanky, vyzkoušeli jsme si Matildu, vyzkoušeli jsme si Bishopa, tam asi vyzkoušel nový průzkumný vozidlo a uvidíme, co tu budeme mít příště. Tam asi, jak to bavilo tebe, protože mě úplně maximálně a už teďka jsem těším na další misi. Mě to fakt bavilo a bylo to fakt dobré. Jako tuhle obranu jsme fakt zvládli velice skvěle. Ta obrana byla prostě na jedničku od nás, to bylo výborný to. Ty přípravy na tu obranu trvaly déle než ten samotný boj, jak rychle jsme ty Brity rozdrtili a zahnali je na ústup. Tak jo, ale od nás to asi z těch asi dvou videí, protože asi bude nejlepší to rozdělit na dvě videa, takže od nás to bude z těch videí pomalu všechno. Já doufám, že jste si Panzer 2 opět užili tuhle tu třetí misi, že se vám průsmyk Halfaya líbil a příště nás čeká čtvrtá mise, uvidíme, co to bude. No a nechme se teda asi překvapit. Pokud se vám tohleto videa líbily, tak je ohodnoťte obě dvě palcem nahoru. Hoďte tam velký like, pokud byste nás chtěli podpořit, dejte odběr. Nebo tyhle ty videa můžete sdílet. Napište nám nějaký superový komentáře a my se na vás budeme těšit zase u nějaký další mise. Zatím se mějte a zatím čau! Čau tě!